A jestli to navíc na střed, tak to dej bangem. Rychlejš, Viktore. Zaber... Proč si to zdviháš, Kubajs? Říkám ti to 30krát, nezdvihej si balony. Lepší dotek, Dáňo, na střed si to máš navíc. Péťo, dělaj si legraci. Opakovaně, dej si to na střed. Lukáši, tak to dej bangem. Ale tak pojď mezi ty čudle. To samý. Potáhni si to na střed. Rychle. A bum.